Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od krásné Adélky srdíčkové útulkové pamětnice, nádherné kočičky, která pochází z Prahy a v útulku žije už opravdu celou řádku let. A my začneme tím, že Adélka nám blindila, takže jsme udělali jakoby prohlídku, uskutečnili jsme vlastně veterinární vyšetření, našli jsme průjem v záchodku, tak jsme nevěděli, čí to je, nevíme to doposud. Byl tam jeden průjmík, pak už se to neopakovalo. Je docela dost možné, že je to záležitost, která se týká Adélky, je možné, že jiná kočička, u některých víme, že to nemohou být oni, u některých víme, že je tam to podezřeníčko. S tím, že Adélka, když jsme dělali krevní zkoušku, tak měla na krevní zkoušku už se zánět a měla tam samozřejmě zvýšené hodnoty 7 a ona má dlouhodobě ledviny a jakoby proměnlivé, takže to tam bylo. Co si budem říkat, je to už kočička, která má svůj věk a ona je úžasná. Takže uvidíme, ona dostala dlouhodobá antibiotika, dostala lék proti zvracení a uvidíme. Já jsem tady ráno našla vlastně zvraceníčko. Těžko říct, jestli to bylo brumbálkovic nebo Adélky, brumbálek papa, Adélka si lízla krmenička trošku méně a budeme věřit, že se to všechno jakoby v dobré obrátí. Takže uvidíme, ono, každá ta kočička může mít nějaký vlastně zvrat chvilkový, ale může to být samozřejmě vážnější a tak dále, takže léčky by měly zabrat, uvidíme, budeme vás informovat a věříme, že to zdárně vlastně překonáme tu situaci. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.